Zpívá bude Bendička, Honda jste tady, ahoj! Ahoj! Dobré ráno! Dívejte, co mám pro vás. Igor se normálně svléknul. A to je moje velikost před 5 lety. Teď už se do toho nenasouká. Prosím vás, kapela Faret, Zdeněk Hrabkový, Silva, říkali, hele, máme tady krásné tričko pro největšího lhoťana, nebo největší lhoťanku. Zdeněk vtipně podotknul, takže já říkám, že je to jeho vtip, ale půjde z mých úst. Tak říká, že by musela být aspoň osmičky kozy. Minimálně. I na zádech. Já si tohle dokážu představit. Prosím vás, máme tady nějakou takovou ženskou, která má fakt osmičky. Prosím tě, ty si TSK. Já bych měl pár typů, ale dobře. Jsou to bývalé spolužačky ze základní školy a nebudeme jmenovat. To už nemůže umít, jestli jsou to ze základní školy. Tak co? Největší hoťanka anebo hoťák. Ano, krásné tričko od kapely Flanet. Jejím 40. narozeninám. Osobně to kapela ještě podepíše, že jo? Nebo tam vyšije podpisy. Jenom, kolik máte takových triček? To bylo jediné. Prosím vás, doporučte někoho ze svojí lhoty. Přijmete někoho. Kdo je prostorově objemnější? Princezna s Honzou. Jakože by jako... Pojďte na pódium a prudnem to, jestli se do toho vlezou oba, jo? Ze kterého ty jste? Ze žádného hoty, ale... To je Veličan. Já vím, ale to je nová hota u Velké nad Horičkou. Tak pojďte, máte možnost. Ale se to tam bude době nosit. Já to ještě trošku dostáhnu. Takže dámy a pánové, pokud by se to nepodařilo, tak stále hledáme největšího lhoťana. Ale co si to si na toho vlast, jo? Opěrmano. Ne, jo, přesně, ano, ona musí být bez. Nahoře bez. Hned si to roztrhnete. Zvládnete to, jo? Akorát různá brýlo dolů. Počkej, já se podívám na rozhodčí, jestli je to v pořádku. Je to v pořádku, dobrá. Bez, okay. Počkej, prosím tě, už jste... Udělejte si to, jak chcete. Ukaž mi, ještě nejste vzíti. Jsme, ale my jsme prostě nechali doma dneska. Jo, já jsem si říkal, že jste se to mohli dát. Nebo tady jsi se náhodou tady dneska? Jo. Tady vzadu, jo? Dobře. Už se znáte aspoň hodinu. No, tak už se můžete lopit na sebe, super. Tady máte tričko. Andrej, kdo je to dvoje? A teď by mě zajímalo, kdo bude stahovat a kdo bude natahovat. Ona má ruky tam, ne? Vyváš ruce! A teď ještě dolů. Jak Titanic. A budeme tančit. Pusti tam Titanic. Jak Titanic. A dáme panu velký bonus. Odles, les. Děkujeme. Velikost XXX. Ne. Budete v tom chodit dneska po celý zbytek večera. Ale můžu nesat. Já myslím, že byste mohli aspoň hodinku. A já do toho vstoupím, můžu do toho vstoupit, prosím vás, já jsem tady včera viděl skutečně takového tlustého lhoťáka a on tady někde je, asi vyvalený tady někde na vrchu v tom stanu, takže já bych to tričko tým Veličanům moc nedával, radši k tomu poctivému lhoťákovi, skutečně má tak 200 kilo, takže... Pro něho by to zase bylo má, víš, takže... Děkuju. Nepřihlásil se nám, udělali jsme to tak, jak jsme to udělali. Jasně. Je maximálně spokojená